afternoon. Thank you.
Tak tedy, kamarádi, kamarádky, milí přátelé, dozněla trenská hymna Vlajka, dozněla písnička Pozdrav po hvězdách, kterou před léty věnoval Míla, Faust Dohnal festivalu Mohenský dostavník. Písnička, při které určitě mnozí z nás vzpomínají na ty, kteří třeba ještě loni tady mezi námi seděli, na ty, kteří už odešli a nikdy s námi už na tomto festivalu nebo někde sedět nebudou. Přátelé, kamarádi, dovolte mi, abych vás přivítal, jsem velice rád, že opět festival je tady, jsme tady všichni, tak tedy se přivítejme tak, jak jsme na dostavníku mohli si zvyklí. Kamarádi, ahoj! Paráda, výborně. Přátelé, kamarádi, 43. ročník dostavníku je tady. Jsme velice rádi, že jste takové množství už dorazili. Naši příždějí program je opravdu velice nabitý a zcela určitě naprostá většina z vás ví, kam jste přijeli, na co jste přijeli. Troufám si tvrdit, že dostavník to je festival, který je v rámci celé republiky opravdu svým způsobem ojedinělý, protože k němu se hodí slovo tradice. Tradiční zahájení, tradiční akce. Mnozí z vás třeba už jste po 30. prožijete příjezd dostavníku, ale pořád to má své kouzlo. Věřím, že dostavník naplní naše očekávání a na druhé straně, že se nenaplní očekávání tedy meteorologů, kteří nám tak trošičku vyhrožují, že nám to se pokusí tedy pokazit, ale my se určitě to nezkusí pokazit nenecháme. Jelikož festival, který je finančně podporován Olomouckým krajem a na který převzal už po několikáté svou záštitu náměstek hejtmana Olomouckého kraje magister František Jura, tedy bude zahajován tradičně dnešní tedy soutěží. Budeme tedy spěchat do dnesova smyslu, aby jsme stihli časově a nebyly žádné prohluky. Už dopředu říkám, že kapely, které přijíždějí, mají trošičku problém, protože zrovna první skupina, která dorazila cirka před 15 minuty, dlouho tedy dojížděla do Mohenice díky tedy problémům na cestách, ale věřím, že to nakonec všechno stihneme na prosté pohodě. Jelikož dostavník přátel a kamarádi byl od začátku tady taksi koncipován a jaksi vytvořen jakožto festival trenské, folkové a grandové muziky, stále si tuto tradici udržuje. Takže i první kapela, která bude soutěž, dnešní soutěž, ve které tedy se objeví postupně na scéně 12 kapel, je kapela, která hraje trenskou muziku. Je to takové akustické trendfolkové trio ze středních Čech, říkají si Choroši a myslím si, že řada z vás už tuto kapelu velice dobře zná. Na soutěži dostavníku se objevují de facto již po třetí a před dvěma roky si